Inetu, ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů Meskalem. Já už tě naučím mluvit na zem! Já jsem super. Staňte! No. Kudy? To je zblázně! Svoje tělo! Mrtvý! Teď nikdy nedozvíš, kde zlato Apačů. Jak ti dodržet slib? Za co ohnivá voda pro tanku? Dostaneš tolik ohnivé vody, kolik si jen budeš přát. Než tohle! Tohle! Pak na jejím levém břehu je kůl. Když Olčetren dostihne kůlu, je volný a jeho přítel též. To je snadné. Co mi může zabránit dostat se tam? Kánle Olčetrenda bude děravá jako ústa staré ženy. Můj otec ho bude následovat. Bude ozbrojen? Svým tomávkem. Když dostihne Olčetrenda dřív než stihne kůl, zemře jeho přítel. Jaká bude má zbraň? Odvaha a rychlost. Ale můj bratře. Můj bratře. Šoči, Eva Nadáková. Olčetren, Jiří Rohlíček junior. Intučuna, Jiří Rohlíček.